Čau kec lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa a dneska se podíváme zase na skriptování. Podle názvu to určitě poznáte. Jsem na našem starém serveru jak se to jmenuje, na hostingu Hikoria. Teďka máme jiný, takže tenhle ten budu používat pro tenhle ten účel, dokud mě nevyprší čas na něm. No a dneska, jak si v názvu všimnete, se podíváme na loopy a na používání souřadnic, protože se mě na to lidi ptali na streamu a i potom na Discordu, jak by to měli používat, takže jdeme se podívat, jak správně používat loop funkci a jak používat souřadnice. Přepneme v rychlosti na online FTP, které tady mám, a budeme používat to teďka místo Visual Studia zase na několik dílů. Je hodně užitečné zjišťovat si informace i mimo mě. To bych měl hned na začátek říct. Já jsem sice dobrý zdroj informací, co se skriptování týče, ale je dobré, abyste se sami i zdokonalovali. Takže si napište na Google script documentation a tam máte všechny možné funkce, expressiony, nebo jakože, jak se tomu říká česky, výrazy, a takové věci, které potřebujete. Je tam naprosto všecko. Takže to určitě používejte. Dále je dobré používat i funkci options, ale tu myslím, že v dnešním videu používat nebudeme, na tu se podíváme zvlášť až v dalším díle. Já bych začal tím, že vytvoříme nějaký jednoduchý způsob, kterým budeme loopovat entity kolem hráče a tím se naučíme používat právě ten loop. Takže řekněme, že uděláme command lomeno loop a tenhle ten command bude mít trigger a zároveň, pokud chcete, tak mu přidejte i permission. Řekněme, že třeba AT jako admin team, nebo já nevím, jak si to jinak pojmenujete. V triggeru tomu řekneme, ať to zkontroluje všechny entity okolo mě v určité vzdálenosti. Takže loop all entities in radius, řekněme třeba 10 of player. To znamená kolem toho, který to použil. Pokud byste tady napsali závorku player, pokud použijete hra na té závorky, tak to znamená, že je to dobrovolná, nepovinná informace. Pokud byste tam ty hranaté závorky neměli, tak je to povinná informace. Ale pokud byste to tam měli a chcete zjistit entity kolem tohohle hráče v tom příkazu, tak musíte potom dát argument pomlčka player anebo arg pomlčka 1. Má to stejný význam. Ale to teďka používat nebudem, je to jenom pro informaci, protože hodně lidí dělá tuhle tu chybu, že to vynechá a pak se diví, že jim to nefunguje. Takže pokud chcete daného hráče, musíte napsat ten argument. Tak já to tady zpátky dopíšu. A řekněme, že mi to napíše všechny ty entity, které tam jsou. Tak dáme message a dáme procento loop pomlčka value. Což znamená, že mi to napíše název té entity, kterou jsme loopnuli. Přejdeme zpátky do Minecraftu a reloadneme ten náš skript. Takže sk reload, ten můj skript se jmenuje test, takže to reloadnu. A napíše mě to, že se to úspěšně podařilo. Tady se mi upaluje lama a myslím si, že to je super zrovna příležitost, jak vyzkoušet ten náš kód. Takže já kousek poodejdu a napíšu lomeno loop. A napíše mi to Darkrai a lama. Pokud půjdu někde tadyhle k tomu builderovi, tak to napíše stavitel a Darkrai. Pokud půjdu, řekněme, kam pak bychom zašli. Jsou tady nějaké slepice? Tady jsou slepice. Hodím loop a napíšeme to chicken čtyřikrát, protože jsou tady čtyři slepice. Dropped item, to znamená tamhle ty vajíčka. Darkrai a další lama. Takže tímhletím způsobem jednoduše fungují loopy. Teď se podíváme na to, jak to malinko vylepšit. Řekněme, že budeme chtít si uložit nějakou neznámou, která bude nést informaci o lokaci určitého bloku, kolem kterého budeme chtít loopovat tadyhle ten náš command a budeme chtít vypisovat entity kolem toho bloku. Takže si přidáme do našeho příkazu parametr text a přidáme podmínku. If
argument pomlčka 1 is uvozovky blok, to znamená, pokud napíšu blok, tak to uloží variable, který se bude jmenovat location to location of target blok. Takhle. A zároveň bude dobré přidat podmínku if argument pomlčka 1 is not set. To znamená, pokud nenapíšu to blok, tak v té chvíli to loopne ty naše entity. Takže loop all entities in radius 10 of, ne player, ale location. Takhle. A já smažu zrovna ten řádek, kde to vynechává mě jako hráče, protože chci, aby to případně napsalo i mě. Takže přejdeme do Minecraftu a reloadneme ten náš skript. Tak, teďka přidáme ten náš blok, nějaký, řekněme třeba tadyhle ten břízový blok, co tady vidíte, tadyhle, zrovna tenhle. Já ho vyměním třeba za granit tady, ať je jasné, že to je on. Napíšu loop blok, on se tam přidal, nepřidal jsem si žádnou pojistku, která by mě psala, že tam je, ale my víme, že tam je. A teďka napíšu lomeno loop. A napíši mi to všechny tady ty entity. Zombie villager, lama, 4 chickeny, dropped item a já. Pokud bych přešel někam bokem a řekněme, že to zadám tadyhle na tu lampu. A dám loop, tak to napíše lama, wandering trader, lama, darkrai. A bere to vždycky ty entity, které jsou nejblíž. Snaží se je to tak uspořádat. Ne vždycky to funguje, ale většinou bývají ty, co jsou nejblíž jako první. Tak jo, další věc, kterou bychom si mohli ukázat, je loopování přímo seznamů určitých variablů, řekněme. Já v dnešní době už nepoužívám tolik variably, nebo proměnné, k ukládání dat. Používám spíš soubory a přímo složky, ale pro vás ještě tady budu mít tady takovéto klasické ukládání. Takže já zase smažu ten náš text a uděláme něco jednoduchého. Když použijeme teďka ten příkaz loop, tak to udělá to, že to přidá add, já nevím, a to nějaký variable var dvojtečka dvojtečka hvězdička. A budeme chtít, aby to přidalo další nějaké věci do tady toho variablu, takže já to jenom skopíruju, napíšeme ABC, to znamená, že ten náš variable bude obsahovat 3 prvky a potom budeme chtít, aby nám to napsalo loop, ten náš variable a message procento loop pomlčka value. Přejdeme do Minecraftu a podíváme se, co to bude dělat, takže já to reloadnu, vymažu chat a napíšu lomeno loop. A napsalo nám to ABC podle toho, jak jsme to přidali do toho našeho variablu. Takže tímhle tím můžete loopovat i přímo určité variably nebo seznamy, řekněme. Stejně tak můžete například zkontrolovat, jestli ten daný variable je ten, který chcete použít. Takže například, kdybych chtěl, aby mě to napsalo jenom určitý ten variable, tak bych napsal loop pomlčka value is, já nevím, b, tak tehdy mě to pouze napíše ten loop value. Přejdeme do Minecraftu a ukážem si to. Takže reloadneme, napíšu loop, napsal mě to b. Dvakrát. Je to z toho důvodu, že já jsem ten seznam nepromazával a pokaždé, když jsem použil ten příkaz, tak se tam přidalo tadyhle to Bčko ještě jednou. Takže kdybych znova přešel do Minecraftu a použil ho víckrát, tak sledujte, napíšu lomeno loop, tak už jsou tam 3, 4, 5 jich tam. To promažu, ať vidíme, kolik jich tam je. Hodím loop a je jich tam 1, 2, 3, 4, 5. Znova to vymažu, loop, a už je jich tam 6. Jo? Jelikož nepromazávám ten variable, tak se pořád přidávají a přidávají další a další ty Bčka.
K tomu, abyste tomu předešli, slouží takzvané clear. Takže řekněme, že tady napíšu clear var dvojtečka dvojtečka hvězdička. Uložím, přejdu do Minecraftu a reloadnu ten náš skript a napíšu potom loop a napsalo mě to pouze jedenkrát. Jo, testnu to víckrát a napíše to jenom jednou vždycky. Tak jo, já si myslím, že to snad k loopům je všecko. Je to asi ta nejdůležitější informace, kterou k něm potřebujete zatím vědět. Možná se v budoucnu ve vztahu k dalším skriptům dostaneme k nějakým dalším funkcím s loopem. Tak a říkal jsem, že si ještě dneska ukážeme i lokace, práci s lokacemi. Takže například teleportace z místa na místo, to je celkem šikovná věcička, něco takového mám na serveru, pokud přijdete tam do dolu a chcete projít skrz ty, jak se to jmenuje, skrz ty bariéry, co tam mám, tak musíte mít splněný ten quest a pokud vstoupíte na bloky před nima, tak vás to teleportuje za ně. Takže řekněme, že budeme chtít teleportovat hráče na přesnou lokaci. Takže napíšeme command lomeno port a dáme trigger teleport player to location. Teď musíte přesně napsat souřadnice, takže řekněme, já se kouknu v rychlosti do Minecraftu, jaké tady mám souřadnice, ať to je někde poblíž. 170 čárka 72 nebo 73, záleží jestli chcete o blok výš. A minus 283 in world. A musíte napsat zase ten svět. Uložíme to. A já projdu kousek dál. A přepnu na Minecraft. Uložil jsem si omylem ten screenshot, to jsem nechtěl. A teďka dám lomeno sk reload test a lomeno port. Šup! A teleportovalo nás to sem. Tadyhle, k tomu stromu. Nebylo to úplně to, co jsem plánoval, ale je to blízko. Chtěl jsem někde tady, ale nenapsal jsem správně souřadnici. Ale to je jedno. Takže vždycky musíte napsat to in world, world. Nebo pokud byste chtěli třeba kontrolovat přímo určitou souřadnici, na které někdo je, tak můžete například použít on walk on. Jo, takže pokud bych se chtěl teleportovat tadyhle z toho kvarcu, tak vím, že souřadnice jsou tadyhle nalevo, to vidím 192, 74 a minus 304, ale když je tam minus, tak je to o jedno menší, takže minus 303,5. To si můžeme klidně hned ukázat. Takže přejdeme zpátky na net a dáme on walk on quartz block if location of event pomlčka block is location, kolik to bylo, 192, ale musíte napsat 192 tečka, nebo celá 5, tady se celá píše tečkou, čárka 74, takže 73,5, čárka a 300, teda minus 304, takže minus 303,5 in world. World. Takhle. Budeme chtít, aby nás to teleportovalo. Takže napíšeme make player execute command lomeno port. Něco jednoduchého. OK, já jsem teďka jenom čekoval, jestli mám ten kód správně. Za prvé, musel jsem fixnout smooth quartz, protože já tam nemám položený quartz blok, já tam mám smooth quartz. To je drobná chybička jenom, nic závažného, ale špatně jsem zkontroloval lokaci, je to 74,5, to minus je tam 304, to by mělo být v pohodě, snad. Takže tohle to savenem, ne, myslím, že 303. Takto. Když je minus, tak by to mělo být o jedno menší, mám ten dojem. Takže tu lokaci jsem fixnul jenom. Ale celkově ten kód je funkční, tak jak jsem to ukazoval.
Takže to zkontrolujem v Minecraftu, hodím reload. A teďka, když na to projdu, tak vidíte, že mě to teleportovalo. Znova na to projdu. Pojď sem. Aha, musím přistát, tak mě to teleportovalo. Takže tímhletím můžete udělat celkem pěkné teleporty. Na tomhletom principu funguje ten můj teleport, který mám na serveru v Seaniportu. Tadyhle to ještě není postavené, ale tadyhle na tom místě je na serveru Hornický dům. A když tady vejdete dolů do podzemí, tak je tady kvezdí díra. Vy to teďka moc nevidíte, dám den. Je tady díra ve zdi a tím se můžete teleportovat do Rudného dolu, hned tam prostě za roh. Je to stejné místo pořád, stejný svět, stejný region, ale je to o pár bloků dál pomocí teleportace. Teď řekněme, že budete chtít, aby to kontrolovalo, pokud je hráč v daném regionu. Jenom tehdy se to aktivuje. Jako takovou pojistku řekněme, nebo já nevím co. Takže třeba napíšete if uvozovky procento region at player procento uvozovky a teďka buď is anebo contains, to je lepší z toho důvodu, že kdybyste měli více regionů na sobě, tak je to takhle zaznamená uvozovky Seany port, tak se jmenuje můj region, váš se jmenuje, já nevím, spawn world, event, parkour, já nevím, jak se jmenují vaše regiony. In world, a teďka napíšeme jméno toho světa, u mě zase world. Tohle to je celé jméno toho regionu, to znamená jméno ve world guardu, a potom in, a teďka world a svět, ve kterém se nachází. Dáte dvojtečku, tohle to celé posunu, ať je to pod tou podmínkou, uložím a vrátím se do Minecraftu. Takže reloadnu to. Nemáme žádné chyby, teďka otestujeme, jestli to správně funguje. Zkusím vejít tady na ten quartz a teleportovalo mě to. Takže to správně detekuje tadyhle ten region, ve kterém jsem. Když bych dal RG info, tak vidíte, že je tady napsané Seaniport. Takže to bude asi všecko. Já si myslím, že tohle to je asi vše, co pro teď potřebujete vědět. Je to takový základ, jak pracovat s lokacemi. Fakt to, co jsem vám teď ukázal s těmi souřadnicemi, je vše, co je potřeba vědět pro teleportaci, pro určování bloků a tak dál. Prostě vám stačí napsat location, pak souřadnice, in world a který svět, pokud chcete si být 100% jistí daným světem, že se třeba nespletete se světem. Já vám děkuju moc krát za sledování, uvidíme se určitě zase příště, přijďte na server, pokud chcete, pomalu ho vyvíjíme a přidáváme nové věci, já zrovna teďka nahazuju klany, takže nevím, kdy budou funkční, možná tak do jednoho, dvou dní bude možné vytvořit si vlastní klan a později budou i klanové války, budete mít klanové bejsky, to všechno ještě uvidíme, jak to uděláme. Zatím se mějte. Uvidíme se zase příště. A zdarec. Hands up, then we gonna drop.